Já bych poprosil, abyste rozsvítili někdo. Já vás chci vidět. Ale chci vás vidět z jednoho důvodu, a to se vám možná nebude líbit. To jako vypadáte hezky. Na to jsou tady jiní, aby vás chválili, jo? Už to tady Jirka zmínil, že budou dovolený. A hlavně dneska je první prázdninová neděle. Možná jste to zaregistrovali i vy, co nejste studenti. A my jsme tady nějakou dobu, a to už je asi hodně dávno, co mluvím o modlitbě Páně, že už někteří se i ztrácíte, o čem jsem vlastně mluvil. A ten konec školního roku je vždycky dobrý k takové rekapitulaci. Takže já si vás dneska vyzkouším, co jste se naučili za ten minimálně rok až dva, co tady o tom mluvím. Tak. Nějak vám přešel ten úsměv na tváři? Už musíte jít, je, přesně. Já se neurazím, já to znám ze školy skoro každý den, jo. Dokud povídáte, tak jsou všichni spokojení. Jakmile se na něco zeptáte, tak zavládne zmatek v očích, všichni začnou koukat do lavice, a začne se jim v hlavě honit, hlavně ať mě nevyvolá, jo. Ale my jsme mluvili, víte, že jsme mluvili o té modlitbě Páně jako celkem podrobně. A já doufám, že jste z toho něco přijali. To není o tom, že tady něco povídám a chci, abyste si to zapamatovali, ale abyste něco přijali. A že hned na začátku se vás zeptám, praktikujete to, co slyšíte? Někdy. Takovej malý příklad, zrovna teďko nedávno jsem byl na zkouškách s autoškolou a ten komisař toho žáka vyhodil. A vyhodil ho z jednoho jednoduchého důvodu. Když jste v autoškole dneska, 28 hodin s tím člověkem strávím v autě. Během každé té hodiny minimálně 10krát mu řeknu, musíš se podívat do zrcátka, když někam odbočuješ. Jo. 10krát za hodinu mu to říkám. 28 hodin. A on přijde na zkoušky, na závěrečné hodnocení a komisař řekne, tak zajímám, že jste se 12krát nepodíval do zrcátka. Dneska bohužel to nevyšlo, přijďte příště. A já mu říkám, co jsem ti tam říkal celou tu dobu? Já vím. A to je jakoby příklad toho, že mi nejenom poslouchat něco a jakoby, když to dobře dopadne, tak mít nějakou vědomost, ale taky to dělat. A proto se ptám, jestli když tady mluvíme o modlitbě Páně, jestli to taky děláme. Protože, jestli si vzpomínáte úplně na to první, co jsem říkal, pro koho je ta modlitba? Dobrý, tak zase začneme od začátku, jo, příští rok. Tam Ježíš říká, komu to říká? Učedníkům, to byl ten nejužší kruh. Ta modlitba je pro radikální učedníky, to byly těch 12, který tam on si oddělil a oni se ho ptali, jak se máme modlit a on jim to tam vysvětluje. Vy, jim říká, vy se modlete takto. Takže, jestli se považujete za radikální učedníky, já doufám, že většina jo, tak vám Ježíš říká, vy se modlete takto. Dobrý, tak to jsme jako probrali. Sami odpověděli správně. Pro koho je ta modlitba? A ještě já trošku
Na začátku vás musím trochu jako pokárat. Ono to totiž není žádná jako legrace. Tomáš už si říká, kam jsem to vlez dneska. Není to žádná legrace a teď jako mluvím vážně. Ti lidé, co tady stojí a mají kázání nebo vyučování, oni jsou tady na místě Krista. Všichni, jako věřím tomu, protože je to skutečně jako vážná věc, že kdo sem jde na pódium, tak jde v bázni, že předává něco, co mu dal Bůh. Jinak to nemá cenu prostě sem chodit. A otázka je, jak tomu věříte, je to otázka důvěry a víry, jestli věříte tomu, co zaznívá tady odsaď, že je, aspoň z části, protože jsme omylní lidé, nejsme Ježíš, ale že jsme tady na místě Krista a snažíme se vám dát to, co pro vás má Bůh. Proto je taky napsaný v Božím slově, že ti, kdo se namáhají kázáním, jsou hodní dvojí cti. To není kvůli tomu, že jako teďko propaguju, aby měli dvakrát takovou výplatu, ale je tam ta vážnost toho, s jakou na to Bůh hledí, když se někdo namáhá kázáním a vyučováním. A proto i ten, kdo to přijímá, teďko mluvím i k sobě, protože sedím taky většinou dole, že když něco slyšíte, nebo slyšíme, tak bychom to měli brát vážně. Radikální učednictví. Aspoň prosím vás mi řekněte, jak začíná ta modlitba, páně. Otče, a co se vám vybaví? Co se vám vybaví při tom? Teď už byste jako měli trošku. Co se vám vybaví při tom, když vyslovíte Otče? To je takový rozcestník. Já už jsem říkal, že to je pro učedníky, ale to Otče je prostě rozcestník, jestli se to můžeš modlit nebo nemůžeš. Jestli máš jednak tu odvahu, ale taky důvěru, že Boha, který prostě stvořil celý vesmír, zemi, všechno, co je na ní, jestli můžeš oslovit Otče, protože jestli ne, tak se to prostě nemodlí. Tak to není pro tebe. A může to být ze dvou důvodů. Buď Boha ještě neznáš, anebo je tam taková ta falešná skromnost. To jsem se taky s tím setkal. Já nemůžu říkat Bohu Otče, že jo? To je takový jako... No ale Ježíš nám to ukládá. A právě tam je ten rozcestník. Jestli se to vůbec můžu modlit, tak musím s čistým svědomím, ale taky s hrdostí, ale zároveň s pokorou, nazývat Boha Otcem. Je to skutečně, že tam musím být s Bohem smířený. Musím být samozřejmě znovu zrozen. A pak to jde dál, v hlavě už mi to musíš rotovat, že to není jenom, jakože přijdu za tím Otcem, ale musí tam být ta hrdost, že jsem taky syn. A když syn, tak dědic, správně. A to něco znamená. To není jenom taková ta jakoby rádoby, pokora. Prostě to je otec a nic jiného, než k němu přijít, pokud možno po kolenou. Ale tam je naprostá důvěra, že já jsem syn a když syn, tak dědic. A je tam ta zodpovědnost. To dědictví je v tom, to, co dělal Ježíš. Že jo? Takže, Otče, odvaha, ale zároveň úcta. Bibli, v takovém tom našem se tomu říká boží bázeň. S tím, to je vstupní rozcestník, když se začíná modlit, modlitbu páně.
Otče náš, to už jste pochopili, že to tam jako potom pokračuje. Ale není to jenom o mně. Bůh miluje zástupy. On vytvořil zástupy hvězd. Na zemi žilo prostě, nevím kolik, nemám to spočítan, kolik lidí za celé věky, ale on je Bohem, jo, otcem úplně všech stejně. Zase mě to musí hodit do takového vyváženého vztahu, že nejsem jenom něco já, ale on je otec náš, nás všech. Jsme rodina. Se koukněte vedle sebe a ten, kdo sedí vedle vás, za váma, před váma, máte stejného otce. Ale, on to pokračuje, ten v nebesích, nebo ten nebeský. I když máte jakoukoliv špatnou zkušenost se svým otcem, fyzickým, proto je tam to ten v nebeský. Aby si někdo nemyslel otče náš, jako že se modlí k někomu, kdo je na naší úrovni. Ne, tam je ten nebeský. To prostě, on nikdy neselže, nikdy o nás nesmýšlel špatně. Nikdy prostě se nám nechtěl nějakýmkoliv způsobem mstít. A zároveň ale to není někdo vzdálený. To je to, co si musíme pořád uvědomovat. Je to prostě, je to osoba, je to bytost. My se nemodlíme prostě k přírodě nebo k něčemu. A je to konkrétní osoba. Ale já jsem tady a on je tady. I když jsem jeho rodina, vždycky tam je nějaký rozdíl. To musí mít od začátku jakoby v hlavě, když se modlím. Je tady úplně, to je prostě jako úplně jiná dimenze toho otcovství. A ne naše zkušenost s pozemskými otci by měla určovat vztah k nebeskému otci. Ale vztah s nebeským otcem by nám měl ukazovat na jeho záměr a na to, jak my bychom měli přeměnit svoje myšlení v našem otcovství k našim dětem. Takže skutečně jako musím začít uvažovat prostě v božích dimenzích. Tak, jak to pokračuje? Posvěť se. Aspoň prosím vás, pamatujete si, co to znamená posvětit se? Nebo posvětit, co to znamená? Oddělit. Oddělit od běžného. Jo? Něco posvětit znamená, že to oddělíte od běžných věcí nebo od běžného užívání. A když se modlíme posvěť se nebo nechtě posvěceno tvoje jméno, tak boží jméno jakoby v sobě oddělujeme pro to, co to jméno znamená. Co znamenají, nebo co v biblickém pojetí nebo v orientálním znamená to jméno. To není prostě, jo, číslo 5, jak pomenovali toho robota, vy starší si to možná zná, pamatujete, číslo 5 žije. Jo, 5 prostě. Ne, v tom biblickém pojetí jméno znamená co? Charakter, nebo vystihuje prostě vlastnost toho, mluvím i o Bohu, tak té bytosti. Jo, to je úplně jiné myšlení než naše. My skutečně jako uvažujeme v tom, že máme ty nálepky jako to jméno a nic si pod tím nepředstavíme. Jo, kdo by si představoval něco pod jménem, já nevím, Karel, nebo jo, Josef pro biblicky vzdělané možná, jo, ale prostě taková ta běžná jména bereme jako jenom pojmenování, jo, jako u psa Puntia. Ne každý Puntia má puntíky, jo, ale právě to bereme jenom jako název. Ale jméno v tom biblickém nebo v tom božím pojetí je skutečně
vystihuje to, jaká ta bytost je. A zase musím vevnitř přehodit to myšlení, že já vím, jaké je Boží jméno, a to určuje můj vztah k té bytosti. Ne naopak. Napřed musím si uvědomit, aha, takže je to prostě, Bůh o sobě řekl to jediné jméno, je HVH, a znamená to prostě jsem, který jsem, jo? Nebo prostě to vyjadřuje to Boží bytí, tu věčnost, to, co určuje můj život. A nebo tam máte to Elohim, to druhé, to jsou ty starozákonní hlavní jména, kdy možná si pamatujete, že to El znamená silný, a pak tam máte ty různé přívlastky El Shaddai, El Elyon. A já když nazývám Boha tím jménem, tak to ve mně vytváří reálný obraz Boha pro můj život. Já podřizuju se tomu jménu a to určuje, jaký je Bůh v mé mysli, a ne naopak. Jo, jinak bych musel kolikrát, jak jsem říkal, Boha nazývat ne všemohoucí, ale nemohoucí. Když mu nedůvěřujeme, že je mocen a schopen a ochoten a touží vlastně vyslyšet naše modlitby, jak jsme tady slyšeli svědectví, tak mám prostě pro něj nálepku nemohoucí a ne všemohoucí. A já to můžu změnit. Od toho nám dal Bůh mysl, aby jsme svoji mysl podřídili Kristu. A to děláme jenom tak, když si prostě budeme opakovat ty Boží pravdy, a to v nás vypůsobí důvěru k němu. Takže posvěť se tvoje jméno, znamená, no, mimo jiné, ať tvůj charakter, Bože, je v mém životě na prvním místě, oddělený. Ať mám ten tvůj charakter a ztotožňuji se s ním. Je totiž napsáno 1. Petrova 3.15. Pána Krista posvěťte ve svých srdcích. To znamená, jeho charakter, jeho jméno oddělte ve svých srdcích. Co jsme jako křesťané? Co to znamená? Kristovci, správně by se to mělo překládat. My neseme Boží jméno i na sobě. Jestliže někdo o sobě řekne, že je křesťan, ztotožňuje se s Božím jménem, tím pádem s Božím charakterem. A to je teda závažná věc. Když s hrdostí řeknete, že jste křesťan, tak to něco znamená v tomhle světě. Většinou pro následování. Ale to je prostě Boží charakter. Ježíš to podstoupil taky. Tak, zatím jste mi odpověděli skoro všechno správně. Tak jak je to dál? Studenti biblické školy vědí, přijď tvoje království. Zase dostáváme se pro nás, kteří jsme vychováváni v západní civilizaci, demokracii, rovnost, volnost, bratrství, nemáme to zažité, co to znamená království. Království znamená vláda. Prostě je tam král a ten vládne. Vztah nebo Boží království je teokracie. Bůh vládne. Není to demokracie, že lid vládne. A s tím se pereme, protože jsme tak vychováváni. Nebo naše generace ještě tak moc ne, tam se poslouchalo, sice ze strachu,
Ale dneska ta výchova směřuje, nebo jde tím směrem, že každý je prostě osobnost a ta osobnost se musí vyvíjet a pokud možno prostě tomu vývoji té osobnosti neklást žádné překážky, podporovat tu svobodu, nechci říct ducha, ale té duše, jo, a pak se ten člověk může rozvinout v plnosti. Ale my žijeme v Božím království. Přijď tvoje království. To znamená, přijď tvoje vláda. Kdo nechcete žít v podanosti, tak to není pro vás. Ale zase musím to vyvážit, že ta podanost v tomhle pojetí je úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí. Že prostě černý muž pod bičem otrokáři žil, jo. My máme tak úžasného krále, že on nikdy nezneužije tu svoji moc. Tam vládne v tom království absolutní láska a taky absolutní spravedlnost. My si někdy pleteme lásku s takovou tou opičí lásku, že vám to všecko promine. Ale tam je to absolutní láska a absolutní spravedlnost. Takže když přichází ty zákony toho Božího království, někdy se nám to nelíbí, ale prostě to tak musí být. A my nejsme od toho, aby jsme si demokraticky odhlasovali, že tenhle zákon se nám nelíbí. To je království. Tam král vydal svoje zákony a my se musíme podřídit. Ale musíme mít tu jistotu, že ty zákony jsou pro nás to nejlepší. Nedá se to srovnávat s žádnými asi lidskými měřítky. Lidé se kolikrát snaží, ale prostě znova opakuju, jsme my a úplně jiná dimenze je král. Takže když mluvíme o království, je to ovládnutí. Ale zároveň znova si musíme uvědomit, že my, když žijeme ještě tady na zemi, tak my jsme ti, kdo demonstrují to Boží království. Jako je napsáno v písmu, že Bůh chce zjevovat svoji slávu skrze koho? Skrze církev je tam napsáno. No, na čem uvidí lidi to království, který je nebeský a jakoby není vidět? No na církvi. Se rozvíjněte okolo sebe a vidíte na ostatních Boží království. A někdy by na nás měla přijít bázeň, když si představíte, že skutečně nás lidi pozorujou a říkají si, no, takovou, já jsem tady taky citoval, myslím, že to právě byl Nietzsche, když pozoroval křesťany. Říkal, jako, a na to, abych se stal věřícím, tak by ti lidé museli být víc spasení. Jo, prostě když někdy pozorujete církev a jste nevěřící, tak lákalo by vás tam něco, abyste se k tomu přidali? No někdy ne. Jako na rovinu to říkám, jo. Když přijdete do některých církví mimo Brna, tak je to teda půlnoční království, jo. Zákaz zpěvu, zákaz radovat se a smát se. Ale jako my musíme žít, a proto je tam ta modlitba, jo, to znova to jako říkám, když nám Ježíš říká, vy se modlete takto, tak to znamená, aby ta modlitba nás proměňovala. Přijď tvoje království, ať skrze mě je známost tvojí slávy a ta vůně toho království, ať je to známý tady na zemi pro ty lidi, jinak oni si k ničemu jinému nečuchnou. Jo? Jak, co by je mělo nalákat, aby se prostě dali na tuhle víru? No jenom to, že uvidí ostatní,
a řeknou si, tyjo, oni mají něco, co já nemám. A já to taky chci. Takže přijď tvoje království. Je napsáno, že my modlitbou, touhle modlitbou přijď tvoje království. Samozřejmě je to teď takové to království, které my demonstrujeme, ale pak zároveň to znamená, že voláme potom, aby už přišlo v plnosti to Boží království. To znamená, když to řeknu lidským jazykem, voláme po konci světa. Taky docela vážná věc, že my naší modlitbou vlastně urychluju konec světa. Děsí vás to? Nejdřív, jo, pak ne? No jako, když to takhle na vás vypálím, tak asi první, no, ty jo, asi jo, ale nemělo by, že jo? My bychom to měli radostně očekávat a vlastně se za to modlit, aby už to přišlo. Samozřejmě, že ta modlitba, Bůh má ten čas, jo, ale zároveň prostě máme se za to modlit, aby už ten konec přišel. A až Bůh uzná, že už nastal ten čas, kdy vešel plný počet, to spasení, tak pak ten konec přijde. Ale já na tom zase to připravuje mě. Já jako by Boha neukecám, když to tak řeknu, aby to uspíšil aspoň o minutu. Ale připravuje to mě, tyjo, se modlím, přijď tvoje království, to znamená, že ono to fakt jednou tady skončí. Že to není nějaká jako teorie pro budoucí generace odkaz. Víte prostě, že se může stát cokoliv, to je akor v dnešní době, jo. Se někdo ráno špatně probudí, zmáčkne červený tlačítko a to je jenom naše lidská úvaha, ono se může stát úplně cokoliv, jo, co si ani nedokážeme představit. A já musím žít v té realitě smířený s tím a těšit se na to dokonce. Mám to očekávat a vyhlížet. Tak, 2. Petrova 3.12. Očekávejte a urychlujte příchod Božího dne. A je to. Buď vůle tvá. Jo, sledujete mě, je to tam dobře, takhle? Když jsem říkal, že království je zákon, království jsou Boží zákony a ty platí. A vůle, Boží vůle, je Boží přání, je Boží touha. V té řečtině, ano i v té hebrejštině, to má právě v té řečtině víc, je to jakoby ta touha toho srdce. V té hebrejštině je to oboje dvoje, jak zákon, tak ta touha. A je to jakoby takový jemnější. Jo, prostě zákon je zákon. A vůle je, že to by Bůh chtěl. A víte, že prostě někdy se stane, že se naplňuje Boží vůle proti Boží vůli. Jo, naplňuje se Boží zákon proti jeho přání. Bůh touží, aby každý člověk došel spásit. To je jeho touha. To je ta vůle ve smyslu touhy. Ale jeho zákonem je, že prostě komu nejsou odpuštěny hříchy, tak jde do zatracení. Takže Boží zákon se naplňuje oproti Boží vůli. Někdy to je takhle s uzdravením. Boží touha je, aby nám to uzdravení dal. Ale někdy tam funguje Boží zákon, že my třeba, teď jenom jeden příklad, když třeba neodpustíme, tak tam přes ten Boží zákon prostě nemůže proniknout ta Boží touha nás uzdravit.
Takže buď král, přijď království tvé, jsou zákony, a buď vůle tvá je, abych já se ztotožnil úplně s Božím srdcem a naplňoval jeho touhy. Nejenom zákony, to je prostě, to můžu být robot, ale naplňovat Boží touhy, ztotožnit se prostě s jeho přáním, s jeho vůlí. To je smysl toho. Buď vůle tvá. Jo? To je taková ta prostě Boží záliba. Jo? Po čem prostě on prahne. Ale je někdy omezen svým vlastním zákonem. A správný král to dodržuje zákony, který vydal. Jinak by nebyl hodnověrný. Tak, jako v nebi, tak i na zemi. To jsem se ptal. Chcete, aby to tady bylo na zemi, jako je to v nebi? Vždycky, když se na něco zeptám, tak vy už tušíte nějakou fintu, jo? Se bojíte. Tak znova, chcete, aby na zemi to vypadalo jako v nebi? Víte, že v nebi je to všecko průzračné? Že tam každá myšlenka známá. Všechno je tam zjevné. Ještě to chcete? Už ne tak nadšeně, ale je to pro nás dobré. Je to pro nás dobré, protože nás to jako prorengenuje a my sami si uděláme obraz o nás samotných. Bůh to ví, jo, jako nemusíme chodit jako na rengen, aby Bůh viděl, co je v nás. Tam chodíme kvůli tomu, aby my jsme to viděli. Protože když nebudeme mít reálný, to znamená Boží obrázek o nás samotných, tak prostě nebudeme třeba chtít nějakou změnu. Teprve když jsme v realitě, když to přiznáme takhle, většinou to chodí takhle, já musím něco poznat o sobě, přiznat si to a chtít změnu, pak se za to modlím, aby mi v tom Bůh pomohl a pak to teprve přijde. Ale bez té fáze, že si to přiznám, že mám skutečně v rámci možností ten reálný obrázek o sobě, tak ta změna nepřijde. Já nemůžu říkat, Bože, změň mě. Jo, ale v čem? Buď to říkám jenom jako frázie, nebo vím něco konkrétního a musím prostě Boha žádat o něco konkrétního. Takže je to jako v nebi, tam je naprostá svatost. Tam je naprostá čistota. A my to chceme. Jo? To je prostě to posvěcování se celý život. Nést se k té křesťanské dokonalosti. To je ten náš cíl. My ho tady nedosáhneme. To vám říkám na rovinu už teďko. Jo? Abyste nebyli zklamaní, že nedosáhnete těch 100%. Ale i 99,5 je dobrých. Jo, John Wesley jako říkal, že to prostě v tom metodismu tam byl velký důraz na to posvěcení. A my máme cíl a k tomu směřujeme. A když se dostaneme do toho cíle, to je přesně ta fáze, kdy umřeme. Těsně před tím, než tam jsme, tak umřeme. Tady na zemi. Takže jako za života to posvěcení ve smyslu, že jsme 100% svatí, prostě nedosáhneme. Furt neseme to naše tělo. Ale musíme k tomu směřovat. Jako v nebi, tak i na zemi. Ať je mi o mně samotném všechno jasné. To, co snesu, pane. Tak a k těm příjemnějším. Chléb náš každodenní, dej nám dnes. Když se mluví o chlebu, samozřejmě myslí se tím
fyzické potřeby, jo, to určitě. Ale učí nás to prostě nedělat si tu starost o zítřek. Každý den. A vidíte, že to je teda modlitba na každý den. Zase se vracím k tomu, že Ježíš ví, co potřebujeme, aby jsme si v té hlavě přerovnali ty naše priority každý den. Ale samozřejmě to znamená i to, co znáte ze Starého zákona, že jo, mana, nebeský pokrm, hned se vám to přetransformuje na duchovní pokrm. I to potřebujeme každý den. Chléb náš každodenní dej nám dnes. A zase to neříkám kvůli tomu, že by nám to Bůh nechtěl dát, ale abych já si uvědomil tu svoji závislost. Každý den si musím uvědomit svoji závislost fyzickou i duchovní, prostě na Bohu. Prostě když Bůh nedá požehnání, tak se můžu rozkrájet a prostě nezaprší. A nebude úroda. Víte, že už teďko jsou docela problémy. A my máme takovou výsadu, že žijeme v malé oblasti světa, kde máme blahobyt a větší část světa žije prostě v bídě, ale ne v bídě, jako že nemůžou jít do byly a vybrat si z 10 druhů chleba. Ale oni nemají vůbec ten chleba, ani obilí, nic. Tahle prosba skutečně je o uvědomění si naší naprosté závislosti na Bohu. No a je tam, tak se to dej nám, abychom zase nemysleli jenom na sebe. Jsou lidé, kteří jsou víc obdarovaní třeba k podnikání, nebo jsou se narodili do nějakého postavení, ale o to větší mají zodpovědnost v tom nám. Jim bylo dáno, ale ne pro ně, ale aby to požehnání proudilo těm ostatním. To jsou principy Božího království. Bůh nedává blahobyt, aby jsme se v něm utápěli, ale dává nám nadbytek, aby jsme ho dokázali použít pro ty, co na to nemají. Buď se tomu říká sociální práce v dnešním slovníku. Představte si, že prostě jenom malinká skupina lidí vlastní 80% bohatství celé země. Já jim nezávidím, protože budou souzení z toho, co s tím majetkem dělají. A ve zmenšené míře to platí pro každého z nás. Jo? Prostě je to tak, my žijeme v nadbytku. Pořád ještě máme nadbytek. Asi nikdo nemůže říct, že prostě nemůže dát 5 korun na něco. A když si, jestli vám chodí, přispíváte třeba na Krmte hladové, nebo já nevím, Lékaři bez hranic, nebo takové ty organizace, tam stačí, že třeba dáte 100 měsíčně a můžou mít výživu pro jedno dítě třeba na týden. Jo, to jsou úplně zanedbatelné pro nás asi částky a my tím jenom šíříme dál to požehnání, které jsme dostali od Boha. A o to jde, dej nám dnes. Odpusť nám naše viny. Jestli si vzpomínáte, takové důležité, že sami sebe si představíte, máte všechno s Bohem vyrovnané? Všechny vaše viny?
Je to v tom zase finta, no, prostě jako je. Připomenu, že to viny jakoby je významově odpust nám naše dluhy. A tam vám naskočí ten příběh, který říká Ježíš o tom, jak ten jeden dlužil 10 000 talentů. A víte, kolik je 10 000 talentů od voka? Moc. 86 miliard. V podstatě to vyjadřuje nekonečný dluh. Prostě nesplatíte, ani kdybyste se zbláznili. A to odpust nám naše dluhy. My máme čisté svědomí před Bohem, že všechny hříchy Bohu vyznáváme. Věřím tomu, to je náš křesťanský život. To je prostě ta milost, kterou máme každý den. Ale náš dluh vůči Bohu nikdy splacen nebude. Bůh nám jenom připomíná ty věci, které sneseme. Ale kdybychom měli jako splatit dluh, nikdy to nesplatíme. Je to prostě o té milosti. Bože, odpusť mi i to, co mi prostě ani na mysl nepřišlo, že máš proti mě. Takže, jestli máte někdo na účtu 86 miliard, ale teď tam není, jestli v librách, nebo v dolarech, nebo v eurech. Myslím, že ani to by nestačilo. Ale zase musím k tomu přistupovat, že ta moc odpuštění, ta moc Ježíšovy krve je daleko větší než ten dluh. A jedině v tom máme ten dluh odpuštěn. Jako i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. Jenom připomenu, co to je odpuštění. Odpuštění není přehlížení hříchu. Odpuštění není, že tomu člověku budu okamžitě zase důvěřovat. Odpuštění není zrušení disciplíny. Odpuštění znamená jenom, že se vzdávám pomsty. Já mám právo na pomstu, ale já se toho vzdávám. Důvěra, ta se buduje. Když někomu odpustím, neznamená to, že znova mu prostě dám svoji peněženku. Důvěra se buduje. Odpuštění je, že se mu jenom nechci pomstit. Nevyžaduju to potrestání za to jeho provinění. Ale tahle modlitba je i o tom, že když neodpustím, tak na sebe přivolávám Boží kletbu. Když neodpustím, ani Bůh nemůže. To je ten Boží zákon. On chce, ale nemůže. Nemůže odpustit mě. Odpusť nám tak, jak my jsme odpustili. Takže znova opakuji, je to vážná modlitba. A my, co vyslovíme, tak Bůh to bere vážně. Neuveď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. Pokušení, není to pokoušení, ale pokušení ve smyslu zkoušky. Ve smyslu testu. A to nikdo nemáme rádi, že jo? Dneska jste to znovu potvrdili, když vás tady testuji. Nikdo se přehnaně nehlásí. Ale je to nezbytné, abychom zase mohli postoupit na další úroveň. Testování zase je kvůli nám.
A se Bůh do nás vidí, on nám dal všechny schopnosti, ví, co využíváme. A chce nás posunout dál. A my, když si uvědomíme na nějakém tom stupni toho testování, že tahle oblast ještě pro mě přináší nějaké problémy, tak s tím pak můžu něco dělat. A nebo naopak si myslím, že v některé oblasti už mám vyhráno, jsem silný, tak se můžete spolehnout, že přijde nějaký test. Jo, Bůh jakoby zahlazuje ty pahor, nebo snižuje ty pahorky a zahlazuje ta údolí. Aby my jsme měli skutečně jakoby představu sami o sobě. Takže v pokušení jsou prostě zkoušky nebo testování. A to neuveď, to je jedna z mála věcí, která tam není jako v té modlitbě, která není v rozkazovacím způsobu. Ale ten tvar toho slova neuveď je ve smyslu, kéž bys nás neuved. A je to jakoby ta možnost, že se ten, komu to říkáte, rozhodne buď a nebo. Jo, a takže jako to vyznívá spíš jako taková prosba o dávkování těch zkoušek, aby my jsme to vůbec unesli. Jo, protože každý jsme ve svém životě na různé úrovni a některé zkoušky, když by na nás přišly, tak bychom je neunesli. A zároveň ale si u toho musím uvědomit, když přijde taková zkouška, pořád důvěřuju Bohu, jako v životě na nás přijdou lecjaké zkoušky. Ale smyslem není, aby jsme se naštvali na Boha. Bože, co jsi to na mě dopustil, já to neunesu. Ale víte, že je napsáno, že s každou zkouškou dává i východisko. Takže jakmile přijde zkouška, můj postoj by měl být takový, že se koukám, kde je to východisko. A ne, že se obrátím ve vzpouře, naštvaný, co to na mě zase přišlo. Jo, takže je to zase o postoji, jaký máme vůči Bohu, ale v žádném případě by to nesmí vyústit v nedůvěru v Boha. Jako Bůh je vždycky věrný. Já když se dostanu do nějakého problému, první moje starost je, kudy vede východisko z toho. A i když půjdu z té zkoušené smrti, nebudu se bát zlého, protože ty, Hospodine, jsi se mnou. Zbav nás od zlého, jo? Zbav ve smyslu vysvoboď, vytrhni, vyrvi nás od toho zlého. A zase to můžete brát v různých pohledech. Ten zlý, buď samozřejmě to může být ďábel, anebo zlé věci. A nebo to zlo, které je v nás pořád ještě. Vytrhni mě od toho zlého. Prostě to, co je tady. Vytrhni to, Bože. Zlo. Kdo vymyslel zlo? Bůh? Já myslel, že jsme aspoň ve střední a vy jste... Co to je zlo? Jednoduchá definice. Absence dobrá, samozřejmě. Když si vzpomenete, jsem říkal, že měli problém definovat tmu fyzici. Tma neexistuje. Je to jenom nedostatek světla. Světlo se dá krásně definovat nějaký prostě záření o nějaké vlnové délce a je to vidět. Ale tma je právě absence toho světla. To znamená, že zlo je absence dobra.
Bůh je absolutní dobro. A podle toho, jak Bůh se vzdaluje od nás, tak my vnímáme zlo. Takže až budeme u něj, to je to, kam směřujeme, tak je napsáno, že tam nebude žádný zlo. No nemůže, protože tam je 100% světla. Takže můžete zlo chápat, jak chcete, ale pro mě zase čím dál tím víc vnímám tu modlitbu, že to je pro naší změnu a je to, aby já byl zbaven toho zla, které ve mně ještě je. No a pak je tady ten konec, který jsme ještě nebrali. Začíná kázání správně. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. A teď. Některé překlady to tam mají a některé ne. U Matouše to tam je, u Lukáše to tam není. Jak se v tom vyznat? Má se o tom mluvit? Někdo mlčí, protože si myslí, že jakoby to, že budu mluvit o různých variantách, jak to tam je, tak vlastně podkopává naší víru. Ale mluvili jsme o biblické škole. Dřív nebo později každý poctivý a pilný student Bible tak k tomu dojde, že to musí řešit. A je to poctivý. Když něčemu nerozumím, tak se prostě Boha zeptám. A budu se ptát tak dlouho, dokud mi to buď neukáže, nebo potkám nějakého učitele, on mi to vysvětlí. Já tady nepůjdu úplně tak do tohoto problému, jenom taková první pomoc, jo, abyste se vyznali v těchto věcech. Jo. Na východ, od Řecka na východ, Sýrie, tak to tam mají. Na západ, ty racionální, že jo, tak my to tam nemáme, jo, v těch latinských překladech. A můžete si prostě představovat, buď to tam nikdy nebylo, a oni to tam dopsali, nějakého důvodu, nebo tam bylo a oni na to zapomněli. Teď ta pomůcka, jednoduchá. Když si přečtete v Matouše, kde to je to, ta modlitba? V jakém kontextu je to zasazen v tom Matoušově evangeliu? Kázání nahoře. To Ježíš prostě říkal širokému zástupu lidí. A v židovství byl takový model pro veřejnou modlitbu, že vždycky musela končit ta modlitba oslavou Boha. Takže vždycky na konci se říkalo to sláva Bohu, ať je oslaveno tvoje jméno a končilo to tím amen. Jo, to byla prostě veřejná modlitba. Ale a byla zároveň jakoby myšlena pro veřejné použití. Ale když si přečtete Lukáše, tak tam to říká těm učedníkům soukromí a pro tu soukromou modlitbu to prostě jakoby být nemuselo. Takže to je pro mě takové jednoduché vysvětlení a víc se tím netrápím. Samozřejmě má to ještě jiný aspekty, ale někdy vysvětlení rozporů v písmu je tak jednoduchý, ale musí prostě nám k tomu dát Duch Svatý nějaký vhled. Ale zpátky k tomu konci modlitby Páně. Pustíme si tam Daniela 7.14 a to místo je skoro shodné s tím závěrem té modlitby. Tam je napsáno, a byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je věčná, která nepomine a jeho království nebude zničeno. Jo, a teď si to spojíte s tím závěrem. Neboť to je z království, moc, sláva. A ta
tady skutečně je to prorocký v tom Danieli a ukazuje to na Ježíše, na jeho království. A my v té modlitbě na začátku začínáme Otče a končíme tím výhledem jako Daniel, tím prorockým, na to předání té vlády Ježíši. Jo? Na začátku Otče a na konci je odevzdání moci Ježíši. Takže my jakoby tou modlitbou, tím závěrem skutečně jako vyznáváme, že to, co prorocky přijde, to odevzdání té moci, že už tomu věříme. A to je jedna věc, taková ta prorocká k tomu konci. A zároveň je tam ta věc, jak jsem říkal, že ta modlitba měla vždycky nějaké ukončení. A to je velice důležitý, ta jakoby konečnost toho, co se modlím. To je všeobecně u každé modlitby. Jo, se za něco modlíme a já se musím modlit tak, aby před tím koncem jsem měl jasno, že to bylo vyslyšeno a že to předávám Bohu s naprostou důvěrou, že teď On bude jednat. Možná to znáte, když to neznáte, tak si přečtěte žalmy. David, tady pro příklad, jo, žalm 13. Dlouho ještě, Hospodine, na mě ani nevzpomeneš, dlouho ještě chceš si svou tvář skrývat, dlouho ještě musím sám u sebe hledat rady, strast mi se den ze dne v srdci soužit, dlouho ještě bude můj nepřítel proti mně se vyvyšovat, shlédni, Hospodine, Bože můj, a odpověz mi, rozjasni mé oči, ať neusnou spánkem smrti. Ať nepřítel neřekne, zdolal jsem ho. Moji protivníci budou jásat, zhroutím-li se. Já v tvé milosrdenství však doufám, moje srdce jásá nad tvou spásou. Budu zpívat Hospodinu, neboť se mě zastal. A jestli všimněte, když to budete jako mít před očima, ty první čtyři verše, to je zoufalství. A začíná to... Na mě ani nevzpomeneš. A v tom šestém verši, během té modlitby, ty žalby jsou modlitby, během té modlitby se vlastně změní jeho pohled na tu věc celou a je tam, neboť se mě zastal. Na začátku ani na mě nevzpomeneš, ale končí to tím uvědoměním si, že se ho Hospodin zastal. A takhle to vlastně je v té modlitbě, i v té modlitbě Páně. Tam Ježíš říká, vy se modlete takto. On je neučí, aby se naučili nějakou mantru, abrakadabra. A když to nebudete říkat takhle, tak se nic nestane. On tam učí princip modlitby. Přinášet všechny ty věci Bohu a modlit se tak, dokud nebudu mít jasno, že jsem to Bohu odevzdal, a už to není moje starost a teď už prostě je to na něm a on bude jednat. Jo, všechnu svoji starost vložte na Pána a pokoj převyšující každé pomyšlení bude střežit vaše srdce i mysl. Říkám, modlitba Páně je prostě shrnutí veškeré teologie. Tam prostě bychom mohli mít jenom tohle a ty dva boží zákony. Miluj Hospodina a miluj bližního svého a modlitbu Páně. A nemusíme mít stovky knih. A Tomáš by byl bez práce. Z vydavatelství. Ne, ale je to, samozřejmě my potřebujeme vyučování, potřebujeme vhled, potřebujeme, aby prostě jsme rostli. Ale mluvíme teď o modlitbě Páně a skutečně já i v té modlitbě Páně, když se to budete modlit ne jako kolovrátek, ale budete se to modlit s uvědoměním si všech těch důsledků, o kterých mluvíte, tak to změní váš pohled
na situace a vy na konci můžete říct, ano, prostě předávám to tobě, Bože, s důvěrou, že si nemusím dělat starosti, protože i kdybych si je dělal, tak stejně tomu nepomůžu, že jo. Proto je tam ta, nechci říct fráze, ale to závěrečné zakončení. A zase je to taková rekapitulace toho. Tvé, není to o mně, to o tobě, Bože. Tvé je království, je tam to králování. Jo, je tam, vlastně král má právo na cokoliv a já se nemůžu ptát, proč si to udělal. On mi to nemusí zdůvodňovat. To je skutečně znova ten náš postoj. A proč? Jo, někomu něco řeknete, dětem většinou. A proč? No, protože jsem to řekl. Jo, nebo někdo, máte na něco nějaký názor a proč máš takovýhle názor? No, protože ho mám, to není tvoje jakoby právo to zkoumat. Jo, a tady skutečně král je majitel. Má právo opravit a taky právo odpustit. To je království. A my jsme součástí toho království. Ale v tom postoji, tady přečtu, aby jsme si udělali představu, jak to vypadá v tom království. To asi znáte ve zjevení. A hle, v nebi stál trůn a na tom trůnu někdo seděl a ten, kdo na něm seděl, byl na pohled jako kámen, jaspis a karneol. A kolem trůnu duha na pohled jako smaragd. Okolo toho trůnu 24 jiných trůnů. To je to království, jo? Si to, představte si to v tomhle kontextu. Je tam král na trůnu, my jsme součástí toho království, takže jsou tam i jiný trůny, ale postoj těch, kdo sedí na těch jiných trůnech, by měl být ten náš postoj. Okolo toho trůnu 24 jiných trůnů a na těch trůnech sedělo 24 starších oblečených do bílých šatů a na hlavách zlaté věnce. A tak dále. A kdykoliv ty živé bytosti vzdají slávu a čest a díky sedícímu na trůnu, žijícímu na věky věků, padne těch 24 starších před sedícím na trůnu a pokloní se žijícímu na věky věků. Pak hodí své věnce vítězů před trůn a říkají, hoden si, Pane a Bože náš, přijmout slávu, úctu i moc. To je ten postoj. My jsme součástí království. Jsme královské děti. Demonstrujeme Boží království. Ale v kontaktu s tím jediným králem prostě nám nezbývá, než sundat ty naše koruny a hodit mu to k nohám, protože to není naše zásluha. To je jeho zásluha. Tam to potom pokračuje. Ta moc, sláva. Jako Bůh má skutečnou moc. To není jako, on má moc, ale on má takovou moc, že prostě takhle udělá a celý vesmír zmizí. Že to vůbec nedokážeme představit, jo. Náš pohled na Boha si myslím, že je samozřejmě ovlivněn naším lidským myšlením a zkušenostma. Ale tady mluvíme o králi, který je prostě úplně někde na jiný dimenzi. A ta sláva, no kdo by nechtěl být slavný, že jo? To až člověk časem vyzraje, tak zjistí, že ta sláva vůbec nic není. Sláva a kazatel to říká jasně, že jo. To je polní tráva, jednoho dne tady je a prostě už tady není. A na kohokoliv slavného v dějinách se podíváte, málo kdo je známý. A když mluvím s dětskama ve škole, jim 18, 17, vůbec neznají takové ty naše idoly, které jsme si mysleli, ať už jsou to hudební nebo herci.
vůbec jako je neznají, jo. To prostě jako už pominulo, a to je 20 let, že jo. A ta lidská sláva neznamená vůbec nic. A my můžeme spadnout samozřejmě do toho, žijeme v Božím království, jsme boží služebníci, skrze nás, a to zdůrazňuji, skrze nás působí boží moc a my jsme svým způsobem slavní. Nemluvím o sobě, mluvím jako všeobecně o služebnicích. A když si člověk nedává pozor, tak upírá Bohu jeho moc a jeho slávu. A časem na to dojede. Takže tam pořád si to musím zdůrazňovat, že ta moc, která skrze mě proudí, se za někoho modlíte, on se uzdraví. Je to moc? No je to moc. Ale není to moje moc. Je to tvá, tvé je království, tvá je moc. A tobě taky za to patří sláva. Jinak, když nebudu v tomhle postoji, tak to se mnou půjde z kopce. A ta moc a sláva, to království, bude trvat na věky. To jsme tam viděli v tom zjevení. Tam to prostě bude. Si můžete říkat, že to bude nuda, furt to samý, ale jako my si to nedokážeme představit naším lidským rozumem. To na věky jenom vystihuje pro nás, představíte si na věky, no těžko, protože my jsme omezeni časem, že jo. Máme prostě něco vyměřeného tady. Jsme zvyklí uvažovat v čase a žít v čase. A to na věky jakoby jenom evokuje, že to bude na pořád, ale nedokážeme si to představit. A je tam skutečně to důležité, že to už nebude nikdy změněno. Prostě ta boží moc, tam boží sláva, boží království bude trvat. Amen. Co to je amen? Jistě, staň se, jo, takové zapřísahání, jo, pravda, je to neměnné. Ale pozor na to. Někdy se to v církvích stává takovým jako skoro zlozvykem. Jako když za nějakou větou říkáte, viď, že? Takový zlozvyk v tom církevním žargonu. Jo, prostě řeknete, hlavně tady zkazatelný, amen, a všichni amen. Ale my budeme souzeni z každého slova. Jenom vás chci upozornit, neříkejte amen k něčemu, u čeho si nejste stoprocentně jisti, že to je pravda. Je to velice vážné. A může se stát, že budeme stát před Bohem a on řekl, hele, tady 3.7.2022 si říkal to a to. A já řekl, já jsem to nikdy neřekl. No, někdo to tam říkal, ty si k tomu řekl amen. Si řekl, staniš se. Jo? A vemte si, že Bůh tvoří slovem. A my jsme jakoby jeho zástupci tady na zemi. A taky tvoříme slovem. Řekneme, uzdrav se. A on se uzdraví. A k nějaký kravině řeknu amen. A ono se to stane. A jsem za to zodpovědný. Já jsem to stvořil slovem. Jenom taková vsuvka, jo. Dávejte si pozor na to, k čemu říkáte amen. No, a jsme u konce. To se nám ulevilo. Prošli jsme testování, vysvědčení, hurá na prázdniny. Ale teď trošku vážně. Každá modlitba, a znovu se opakuji, že když Ježíš učil ty učedníky, vy se modlete takto, že to nebylo jenom o těch slovech, ale o tom principu. A zkuste i se učit modlit, protože je to o tom učení,
O tom jsem taky mluvil. My jsme prostě v boží škole. A je to o tom učení. A já se můžu učit modlit modlitbu Páně. A můžu ty věci aplikovat i do jiných modliteb. A vždycky je důležité na konci mít tam tu pečet té konečnosti. Teď jsem se to modlil, Bože, důvěřuju, že prostě ty to uděláš a předávám ti to. Jinak se modlete dál a může se váš postoj změnit, že se budete modlit za něco a v půlce modlitby si řeknete, tyjo, za co se to modlím, za takovou blbost. To určitě nebude boží vůle, jeho přání, aby tohle to bylo. A můžete změnit tu modlitbu. Ale jakmile uděláte tu tečku za tím, amen, minimálně to amen, tak to předáváte jako do veřejného duchovního prostoru a ono se něco děje. Modlitba má vést, prostě směřovat k boží slávě a vést k nezvratnému jakoby rozhodnutí. Tak doufám, že tato série několika let aspoň něco prostě v nás to zanechalo. Minimálně to, že bych rád, abyste to zkoušeli každý den, když se třeba zbudíte. Ze začátku jenom si prostě tu modlitbu jeďte a uvidíte, jak prostě Bůh to bude rozšiřovat a učit nás, jak se modlit. Amen. Jste řekli amen správně. Amen. Tak, poprosím chválu, aby jsme vzdali Bohu čest a slávu.